Zápas, který musíme vyhrát za každou cenu. Potřebujeme tu výhru. Takhle tady funguje odpoledne doprava. Kluci mají vzadu puštěný kabáty. V přímém přenosu ten zápas neuvidíte, protože tam je nějaká Liga mistrů. Nechápu to srovnání, nicméně je to tak a zápas bude později ze záznamu. Jakmile se dozvíme čas, v kolik hodin to bude, tak vám to dáme na stránky. Takže zdravíme všechny domů, držte nám palce, ve 20:30 místního času vstupujeme do jámy Lvové a pokusíme se to urvat. Mějte se fajn.